Co se stalo s apoštoly, díl 3. Dneska si řekneme, co se stalo s Bartolomějem, neboli Natanielem, Tomášem a Matoušem. Začneme Natanielem. Nataniel byl stažen z kůže zaživa a následně byl sťat nebo ukřižován. Místo mělo být Albanopolis a jeho smrt měla být jedna z nejkrutějších. Dalšího tady máme Tomáše a Tomáš ten měl být probodnut kopím ve městě Milapor, cca 72 let našeho letopočtu. Podle silné indické a západní tradice kázal v Indii, kde ho místní kněží nebo vojáci na kopci svatého Tomáše probodli kopím. Dalšího tady máme Matouše, ale u Matouše tady se to trošku rozchází, tady máme víc verzí. Jedna z verzí je, že byl způsob smrti probodnut mečem, podle jiných verzí byl zase ukamenován, místo a doba měla být Etiopie nebo Perzie. Podrobnosti historické prameny se rozcházejí, rané texty naznačují přirozenou smrt, zatímco pozdější tradice, že byl zabit u oltáře na příkaz místního krále v Etiopii. Takže to máme další 3, takže se zatím mějte, u dalšího dílu zatím čus.